Čau všichni, vítejte u dalšího videa z naší nejoblíbenější série Majitel, kde si vždycky plní takový svůj sen stát se vlastníkem fotbalového klubu. Představte si, že máte pod kontrolou úplně všechno, přestupy, taktiku, finance, trénink hráčů a nemůžete tu hru hrát, ale pouze se na zápasy dívat. V téhle sérii se totiž společně procházíme cestu od úplných základů až na vrchol a vy jste u každého klíčového rozhodnutí se mnou, protože vy jste ti, kdo rozhodují o tom, jakým způsobem se bude, nebo jakým směrem se bude náš klub ubírat. Letos zahrajeme za Chrudim a už jsme v druhé sezóně naší cesty na vrchol, bych to tak řekl. Jestli dokážeme vybudovat vítězný tým, který bude drtit soupeře v rámci České republiky, nebo narazíme na tvrdou realitu fotbalového světa a nepodaří se nám vytvořit takto úspěšný tým. To se rozvíjíme, proto se pohodlně usaďte, hoďte like, pokud se vám bude video líbit, jestli se těšíte, tak dejte samozřejmě taky odběr a pojďme společně do akce. Sledujte můj Instagram. No a pokud byste chtěli zvolit i finanční formu podpory, klikněte si permanentku na můj kanál, stanete se jeho členem a ovlivňujte přímo vy tuto sérii. Stejně jako už to dělá další spoustu lidí, kterým si teď jmenujete poděkovat a návrhovat se všem těm, kteří mají permanentku do VIP lože nebo do Skyboxu. Strašně moc vám děkuju a pojďme do dnešního videa. Vy, co sledujete, tak nemusím asi úplně připomínat, co se děje. Nicméně, jenom taková rychlovka. Po polovině sezóny, která aktuálně skončila, tak jsme s Chrudimi na 7. místě, ale není důvod plakat. Máme 23 bodů, máme stejně bodů jako 6. Táborsko a 5. Viktorka Žižkov. Máme dokonce lepší skóre z těchto týmů, nebo nejlepší skóre z těchto týmů. Sacíme 2 body na Vlašim a vlastně v úvozovkách pouze 5 bodů na Brno a Opavu, který drží postupové příčky do baráže. Pardubice, které suverénně sestoupily z loňské Fortuna ligy jako úplně nejhorší tým, letos drží to, že jsou největší favoritem a tlačí na postup a jsou první a jediný, s kým prohráli, jsme my. V dnešním díle dokončíme tuto sezónu, nebo minimálně se dostaneme aspoň na její závěr, uvidíme, jak nám to bude vycházet. A hlavně nás čeká dneska MOL Cup. Čeká nás MOL Cup, kde pro naší smůlu budeme hrát právě s Pardubicemi. Sice jsme Pardubice jako jediný porazili, ale soupeř je to nejtěžší možný, protože my máme za cíl od jednoho z našich sponzorů vyřadit v poháru všechny druholigové celky, na které narazíme. No a bohužel jsme narazili hnedka na ten nejsilnější, takže tento cíl spíš bude těžké. A vlastně ani v loňské sezóně jsme nepostoupili přes první kolo, jsme vypadli s Táborskem, které díky tomu hrálo kvalifikaci o Evropskou ligu a dokonce konferenční ligu, kde dokonce v prvním zápase porazili Manchester United, nakonec ale vypadli. No ale to znamená, byly předěleny Pardubice v tomto pardubickém derby. Uvidíme, jestli budou nějaké přestupy, uvidíme, co se bude dít, jdeme na to. Jinak v rámci Česka situace vypadá ještě ve Fortuna lize takto, že to nás taky samozřejmě zajímá. Tentokrát po tom, co loni vyhrál Ligu Slávy, vede Plzeň opět před druhou Spartou. Třetí je Liberec, má stejně bod jako Slovácko, pak je tam 5. Karviná, to je velké překvapení, 6. Slávia, 7. Bohemka, Baník je tam potom. No ale co nás zajímá, tak je několik věcí. Jak si vede Prostějov? Prostějov, který postoupil z druhé ligy loni, tak je 12. a relativně solidně si zatím vede. Kdo by se stupoval přímo, byly České Budějovice a baráž by hrála Mladá Boleslav a opět Jablonec, stejně jako v loňském roce. Tak pojďme na to, čeká nás tedy první kolo MOL Cupu a pro nás naprosto zásadní, abychom Pardubice vyřadili. Za prvé by to byl konečně nějaký zlom, že bychom prolomili to první kolo a za druhé je to tedy splnění cíle, nebo aspoň dočasné splnění cíle. Jinak děkuju taky klukům ještě, co vyrobili CMOD o tom, že mi zaslali i grafiku k MOL Cupu, takže vidíte sami, že máme oficiální broadcast a náš partner Sporty TV to všechno vysílá. No my hrajeme doma, s Pardubicemi máme zatím vyrovnanou bilanci. První zápas jsme vyhráli 2-1, druhý jsme potom prohráli 4-3 a v poháru se utkáme v rámci tohoto pardubického derby, takže jdeme na to. No teď trošku chaos v naší defenzivě, Pardubice se snaží tlačit, ale ještě z toho nebylo žádné zakončení. Na druhou stranu stále jsou Pardubice na balonu nebezpečně blízko a tato střela na Lezinka neohrozí. Teď to vypadá i na nějakou akci z naší strany, tohle je dobrá nahrávka, kterou by mohl Dudl stihnout. Centrový vápna, tam je Mašek, Maškova šance a Budinského zákrok. Tak tohle byla první střela na branku v celém zápase. Velice pohledná kombinace, škoda, že neskončila gólem, ale pokračujeme na balonu. Přichystal, nahrává Maškovi. Mašek zpátky na přichystala. Ten opět vrací Maškovi a ten opět na přichystala. Tahle kombinace na levé straně funguje dobře. Beran. Řezníček. Beran. Přichystal, už je ve vápně, ale opět se musí otáčet. Maškovi, dobře mu to připravil. Mašek.
velké obléhání a nic z toho, ani střela, to se nemůže stávat. Mašek to musí zakončit nebo aspoň nahrát na střelu, takhle to nejde. Je tady šance Pardubic, balon se tam odráží, ale nakonec do bezpečí k Nalezinkovi, který může v klidu nakopnout balon dopředu. Vyhraný hlavičkový souboj. No, bylo to takové nahoru a dolů a nakonec balon máme my. No a Chrudim zatím, musím říct, opět Pardubice drží krok, tady je Benan. Má tam v náběhu spoluhráče, nevím, kdo to je, ale chtěl by to přihrávku kvalitní. Iberkane látal! Zblokovaná rána, ještě hlavičkový souboj. Iberkane. Urica. To už vyzývalo ke střele a přišla naprosto tragická nahrávka. Nicméně ještě napadáme pardubickou rozhrávku, ale vypadá to, že se z toho Pardubice dokážou vykroutit. Tentokrát pardubické obléhání naší branky už v závěru prvního poločasu. Míšek, a tohle byla dobrá myšlenka, naštěstí to výborně vystihl Dudl. Ještě rozhrál na Berana, Berana přichystala a ještě by z toho mohl být jeden break, látal. Tam byl pokus o náběh, který nevyšel, ale dobrý balon na Uriču. Je to Urica, ano, je to Urica. Tam to chtělo přihrávku na střed, teď ano, látal. Přihraj pod sebe, ano, to je velká šance a je to 1-0. 45. minuta utkání, Chrudim vede nad Pardubicemi. Mašek potvrzuje svoji střeleckou formu z letošní sezóny a otevírá skóre tohoto pohárového utkání. A tohle to byl Budinský krátký. To bylo krásně sehráno, výborná přihrávka, skvělá reakce. Výborný seběh, střela z první a nádamně trefené. Nebylo to jednoduché, ale Mašek to trefil exkluzivně. A Chrudim dává pěkný gol do šatny. Už se přesouváme do 55. minuty a musím říct, že zatím Pardubice nenašli žádný recept na to, jak hrajeme. A nedostávají se prakticky vůbec jako na dostřel. Na druhou stranu proti tomu my dokážeme vymýšlet různé kombinace a akce a z tohohle nebude to roh. OK. První střídání. Střídá Sichra za ní do rohy Hlavatý a nějaké střídání na naší straně přijde? Vypadá to, že aktuálně ne. Jen nakonec ano, z hry jde Řezníček, do hry jde Daniel Langhammer, no toho jsem zvědavý, toho jsem ještě neměl možnost vidět takto naživo. Nějaký zápasek už nastoupil a má docela dobré výkony, ale naživo jsem ho ještě neviděl. Teď ale pozor na Pardubice. Už jsou nebezpečně blízko a je to opravdu pro velmi dlouhé doby, co se dokázali prokombinovat až našemu pokutovému zemí. No ale vidíte, naše obrana skvěle. Víc je to výhoda a písknutý faul. 63. minuta utkání tady. Další střídání. Z hry jde Dudl, do hry jde Čolič. Takže střídání na levém kraji obrany. A vypadá to, že se tady rozvíjí další slibná akce, látal. Fantastická nervka na Langhammera. Langhammer zvol dobře. Langhammer to totálně dodrbal. Měl tam tři spoluhráče ve vápně a on to pošle do prvního pardubického fotbalisty. No tak tohle nebylo úplně dobré. Tak to se mi Langhammer v očích dobře nezapíše. Teď přišel nepříjemný faul, uvidíme, jak to rozhodčí vyhodnotí, protože tohle bylo minimálně žlutou, ale rozhodčí to nakonec ponechal úplně bez kadetního trestu tady na Langhamra, i když takové asi pováženou. Na druhou stranu utkání se dostalo takového bodu, že Pardubice potřebují tlačit a nedrží se to. Tohle dobrý balon, dobrý centr, ale příliš dlouhý, Budinský úplně v klidu. No tohle je dobrá přidávka a teď pozor, nicméně vidíte opět, že naše defenzíva fantasticky. Nalezinek odkopává do dobrého prostoru, ale prohraný hlavičkový souboj zřizuje další akci Pardubic, ale vynikající defenzíva a přichystal už maže po straně. Náš juniorský megatalent, který může poslat centr do vápna, tam byl náběh, tam kdyby zvolil přízemní centr, tak zvolil takovou tragickou nahrávku. Někdy to rozhodování opravdu není úplně dobré, musíme si furt uvědomit, že to jsou celkem slabí hráči na FIFU. To hodnocení do 65 prostě není nic moc. Ale přichystat to určitě měl vyřešit mnohem lépe.
Teď si to musíme poznat na druhé straně. Do konce zápasu nějakých 10 minut včetně nastavení a Pardubice jsou v nebezpečném náběhu. Velmi nebezpečném, ale Nalezínek vychytal tuhle tu šanci. A teď to můžeme zase trošinku uklidit. Uklidnit. Odkop opět prohraný hlavičkový souboj. Se pá taky na metráž našich hráčů, protože hodně hlavičkových soubojů prohráváme tohle, ale dobrý centr až na Maška. Ten efektivně naberaná, tady Látal. Látal prochází, může to zkusit sám Látal. Skvělá, přichystal! Je to 2-0, přichystal, dává druhý gol v 88 minutě a tady je hotovo. Tohle byla krásná akce. A náš 15-letý talent přichystal. Rozhoduje toto pohárové utkání. Chrudim Vera nad Pardubicemi 2-0. Tohle byla celkem krásná akce, ale tahle přidávka, ta byla exkluzivní. Přichystalo to potřeboval jenom si správně přichystat. Tak takhle vypadá hráč z Akademie Chrudimi. A jeho radost, když dáváte druhý gol v poháru a víte, že s největší pravděpodobností postupíte do dalšího kola, kde na vás čekají další, možná doufáme, zajímaví soupeři. Tam můžeme jedno, s kým budeme hrát, ideálně s někým z Fortuna Ligy, ať se poměříme. Protože další soupeř z druhé ligy by znamenalo na 100% vyhrát, abychom splnili cíl. Nicméně rád bych si dal nějakou konfrontaci i s někým z Fortuna Ligy. A je to, dámy a pánové, hotové! Chrudim porazila v prvním kole MOL Cupu. Pardubice 2-0 postupuje do druhého kola. Poprvé s Chrudimi vítězíme v MOL Cupu a postupujeme dál a můžeme se těšit na los a dalšího soupeře. Tak pojďme se podívat na shrnutí MOL Cupu jako takového. Takže Prostějov, který momentálně hraje Fortuna Ligu, se docela natrápil s Bčkem Sparty 3-2. My jsme tady porazili Pardubice 2-0, Líšeň podhla Slávy 2-4, Budějovice vypadly s Táborskem, Táborské opravdu kat v poháru, zase další prvoligový celek, který vyřadili. Příbram vyřadila Boleslav, to je překvapení 3-2, Bohemka porazila Olomouc Bčko 2-0, Viktorka Plzeň porazila Jablonec 2-1, Opava podlehla Jihlavě 1-2, dále taky Sigma 1-0 nad Hradcem, Sparta porazila 3-1 Liberec, Teplice vyřadili Vyško 2-1, Vlašim Brno 1-0, to je trošku překvapivější. Karviná vyřadila Duklu Praha až na penalty 3-1. Viktoria Žižkov, Varnsdorf 1-0, Slovácko 1-0. A co je obrovské překvapení, že Kroměříž vyřadila Baník Ostrava 2-1. Takže pojďme se podívat, do nás bude čekat v osmifinále MOL Cupu. A je to Prostějov. Jakože je to tým z první ligy, ale zároveň je to loňský druholigový tým, takže to porovnání, chtěl jsem spíše porovnání s někým silnějším, třeba tady ze Slávku, ze Spartou, z Plzní, z Duk, ze Slováckem. Těch variant je tady hodně. Na druhou stranu nemusíme vyhrát, abychom splnili ten cíl porazit všechny druholigové týmy, takže už nás to nemusí nějak bolet. Ale samozřejmě Prostějov by jsem chtěl porazit, protože je to tým, který hraje Fortuna Ligu, takže určitě by bylo fajn ho vyřadit. Jinak posunuli jsme se v lize o 5 kol dál, to znamená 10 kol do konce sezóny a situace začíná být velice zajímavá. Pardubice stále vedou ligu, ale už to není tak dominantní. Dotáhlo se na ně Brno, je tam rozdíl jednohodinného bodu. Co nás zajímá, je to, že Vlašim má bodu 35 a hned jsme tam my. Už jsme tam na 4. místě, už jsme tam nasáčkovaní společně s Opavou 33 bodů, to znamená 2 body ztráta na baráž. Ve své podstatě tohle to je splnění cíl. Máme se pohybovat a bojovat o baráž, to znamená být takhle prostě v tom dosahu těch bodů 2-3, což je boj o baráž. Takže máme to dobře rozehrané a Vlašim bychom určitě měli být schopni pokořit. Na druhou stranu je tam ještě Opava za námi, Viktoria Žižkov, tam ještě spoustu týmů, které nás budou ohrožovat. No, vzhledem k tomu, že Prostějov nás nějak extra netrápí, přátelé, protože je to sice prvoligový tým, ale nemá nějaký vliv na cíle sponzorů, tak jsem to odsimuloval a díky dvěma gólům Berana, konkrétně v 94. minutě v prodloužení, jsme vyřadili Prostějov a postupujeme do čtvrtfinále MOL Cupu a to už začíná být zajímavé a je super to srovnání s Prostějovem, že Prostějov se relativně ve Fortuna Lize drží a my jsme ho dokázali porazit. Takže v osmi finále byly výsledky následující. Jihlava vyřadila Vlašim 3-0, Příbram vyřadila Viktorku Žižkov 2-1, my jsme teda vyřadili Prostějov, Bohemka si poradila s Kroměříží, která předtím vyřadila Ostravu,
Sparta porazilo Táborsko, takže Táborsko poprvé po dvou sezónách prohrává v MOL Cupu. Takže Táborsko porazilo jako Manchester United a Sparta Praha. Slávy vyřadila Teplice 2-1, Sigma Dukla 3-1 a Viktorka Plzeň Slovácko 4-2. Takže ve čtvrtfinále jedeme na Letnou. Ve čtvrtfinále bude Chrudim hrát na Spartě. Další dvojice jsou Jihlava Slavia, Olomouc Plzeň a Bohemians Příbram. No to bychom se asi mohli podívat. Já jsem si dovolil teďkon tu situaci pozastavit, a to z toho důvodu, že vidíte sami, že náš mladionký Radek Přichystal, talentovaný 15-letý fotbalista, se posunul, to vidíte, tak je ze 7 asistencemi nejlepší nahrávač v lize. Průměrné zápasové hodnocení má 7,1, dal 3 góly, 7 asistencí. Já myslím, že ta 15-letý hocha, který pravil z akademie, to není vůbec špatný. A proč to taky zastavuju, je, že jsme o dalších 5 kol dál, máme odhrány 25 kol ze 30 a vidíte sami, že ta situace začíná být naprosto fantastická. Už jsme pouze na dosah baráži, už jsme v lize třetí. To je naše nejlepší umístění doposavat za poslední dvě sezóny. První jsou stále Pardubice, které se neustále drží před Brnem, už je to o 3 body. Pak je tam teda trošku ztráta 4 bodů a jsme tam tedy my, ale co je podstatné, máme na Vlašim náskok 5 bodů a na Opavu dokonce 6, na Žižkov 7, na Táborsko dokonce 8 bodů a to je docela dobrý polštář, který jsme si vytvořili. Co je podstatné, dál střílíme góly, ale přestali jsme góly dostávat. Ta defenziva se sehrála a konečně už máme i docela pozitivní plus minus, vlastně reálně máme třetí nejlepší plus minus. A když to ještě malinko zlepšíme, ty obdržené góly, tak budeme v topu, protože máme, dámy a pánové, nejlepší ofenzívu. 41 gólů, jsme jediný, kdo překročil hranici 40 gólů, Pardubice mají 40, ale my jsme už nad 40. Ale bohužel 30 inkasovaných bran nás řadí opravdu mezi nejhorší defenzívy stále, ale už to je třeba nejhorších 6, což není tak strašné. A plus minus máme teda nejlepší 3. Takže 5 zápasů dokonce, situace vypadá naprosto fantasticky, vypadá extra fantasticky. Proto tady máme ještě zápas s Varnsdorfem, kde teda remizujeme 3-3, kdy jsme sice dali gól v 81. minutě, ale v 84. to ještě Varnsdorf zremizoval. Což nás teda ale drží víceméně na stejném, protože Brno taky remizovalo a Opava na nás ztrácí 4 body. Takže tam Opava vyhrála s Jihlavou 2-1, OK. A Brno muselo remizovat s někým. Brno remizovalo v derby z Líšní. Takže 4-bodový náskok na Opavu zůstává a do konce sezóny jsou 4 zápasy. Nic není, stále rozhodná to dobře. Jenomže teď nám toto všechno přeruší ještě pohár, přátelé. Pojďte se připravit, jedeme na Letnou. Jak vypadá sestava Sparty aktuálně? Během této druhé sezóny vidíte sami, že v bráně tedy Vindal, obrana Serencen, Krejčí, Vidra, záloha Zelený, Solbakken, Kairinen, Presiado a před nimi Pešek, Kuchta, Haras, Nesiace, Lači, Sadílek, Olatunji, Tuči, Vorel, Mejdr a ještě tady Windheim. 4 hvězdy proti naší 1 hvězdičce. Kdo se bojí, nesmí do nebe, my se nebojíme. Lukáš Mašek v poslední zápase dal 2 góly. Naše talentovaní mladíci se přilepávají na Letnou, samozřejmě některý z nich by určitě chtěli hrát za Spartu, že se chtějí ukázat. No a startuje tady utkání mezi Spartou a Chrudimí, to je pro nás zatím nejtěžší soupeř, kterou jsme zde v této kariéře za 2 roky potkali. Já doufám, že si nejdeme úplně prvý prask, je tady Zelený a Nalezinek, výborně, Nalezinek, jinak pro něho to je trošku pikantní souboj, je to přece jenom bývalý brankář Sparty Bčka, takže se může na Spartě ukázat a asi bude mít i dost možností. Ale i v předchozích majitelích jsme dokázali potrápit favority. Tady ještě Pešek. Toho jsem neviděl hrát, nepamatuju. Presiado. Kairinen. Pešek. Haraslín už je ve vápně. Haraslín! Ale Řezníček to zvládl ve svých 34 letech Řezníček na Spartě. A tady Přichystal. Fotbalista, který zaujmul. Už se v první sezóně v 15 letech. Neskutečné výkony. Nejlepší nahrávač ligy. A teď tady už je ve vápně na Spartě, Přichystal, pálí a dává gól! Přichystal, Chrudim vede nad Spartou! A je to 15-letý Přichystal, odchovan z naší akademie! Tak to je totální šok! A Letná totálně umlkla, Přichystal byl v nevýhodné pozici, byl docela dost z boku, ale překapil Windheima. A otevírá skóre, Letná o ně měla.
Teď přichystal ukázal, že umí i bránit, obral Peška Obolon a rozehrává akci, ve které už je Mašek. Sparta reagoval na ten gól okamžitým samozřejmě nátlakem, ale dokázali jsme se z toho vymanit a ty jdeme dokonce do breaku, na které tady dneska hrajeme. Dudl měl tam dost příležitostí, ale tahá balon stále dál, nahrává Uričovi. Uriča poprvé hrajeme taky přes pravou stranu. No pozor, Serencen brání Řeznička. Starý pardál Řezniček ještě nahrál Ibrkinovi a pozor tohle, Mašek! A Vindálu, výborný zákrok, tak tohle to je neuvěřitelné. Chrudim měla další velkou šanci. A hráči jsou tady velmi namotivovaní, potom se vyřadili Pardubice, jakoby prvoligové bych řekl, Prostějov, který je prvoligový. A teď ještě Sparta. Tohle byl trošku záhadný pád ve vápně, vypadá to, že Kuchta fauloval, rozdíl to nechal být. A Kuchta pádí kupředu, snaží se pláchnout Dudlově a daří se mu to. Kuchta je rychlostně úplně někde jinde samozřejmě. Přesel hřiště na Peška. Kuchta opravdu přeběhl celé hřiště kompletně, Presiado. Nedokázal obehrat Dudla, ale balon se nakonec dostal až k Haraslínovi. Haraslín, výborně Řezniček, Řezniček opravdu ve 34 letech. Tam sbírá jeden balon za druhým. Solbakken. Ale Beran snesl asi Haraslín! A je to Haraslín, který vyrovnává na 1-1. Nemůžete nechat tohoto slovenského reprezentanta takhle samotného ve vápně. To se trestá, trestem nejhorším. A tím je fotbal udržená branka. Sparta srovnává na 1-1, škoda. Mašek byl teď konufolný ze zadu, ale rozdíž to nechal hrát, nicméně Krejčí to má bez karetního trestu, tak to má velké štěstí, páč tohle bylo pro kapitána Sparty na žlutou kartu. Ani se nesmím bavit, pojďte se na to ještě jednou. Je není o čem, tady měl mít Krejčí potrestán, ale rozdíž to nechává nakonec teda bez být. Jen protože jinak Krejčí dneska je docela klidný. Na to, že Sparta prohrávala s Chrudimí, ale času bylo dost. Naše půlhodinka slávy skončila. Teď je potřeba dobře rozehrát standardku a vytěžit z ní maximum. Míč staví Mašek. Centra do vápna. Tak. Koby. I tak, se to dá zahrát, aby se drželi míč. Řezniček. To je docela riskantní kombinace, ale Řezniček to zvládá. Mašek. Přichystal. Tohle kluka asi moc dlouho neudržíme. Ale bohužel obalom přicházíme a dokonce i s faulem a žlutá karta to není ani pro nás. Tady Sparta v další kombinaci Harasin na Kairinen, na Kairinen pálí! Andalusi nechytá! Kairinen si to vzal spoza velkého vápna. Teď ho ještě čeká rohový kop. Kan Kairinen možná bude rozhávat nakrátko. Vínkou tam má asi Peška, no je to Pešek. Ten vrátí Karinenovi, to se dalo čekat, teď asi přijde centra. Tak nakonec ne, Karinen vrací Peškovi ještě. A ten přichází o míč. A Uriča může něco vymyslet. Mašek. Přenáší balon druhou stranu, teď to chtělo nahrát, ano, výborná nahrávka a tam je Látal. Látala stíhá vidra a Látala radši balon za balon, než aby šel dál, ale míč se k němu vrací. Beran, tam má úplně volno. Látal. Jsme ve vápně, Dudl. Tam spousta spoluhráčů, přichystal. No! Do strany, ano, šance! Vindal vychytal v tutovce ve 47. minutě. Tohle byla obrovská šance Chrudimi. Krásně jsme to vykombinovali. Ale Vindal zachránil Spartu. Ještě rok závěru poločasu, ale ten nejde na nikoho, možná ještě jedna střela z dálky. No! Tak ještě kombinace, to rozhodčí pískne, úplně nekombinujte. Beran. No, a jasně to rozhodčí pískne, to chce střelu, než je tady přihrávat. To je škoda. Tak závěr poločasu v naší režii. Ale Letná trošku ožila po tom vyrovnávacím gólu. Sparta Chrudim po první půli 1-1. No a druhý poločas začíná aktivně Beran. Chopil se míče a táhne o až k rohovému praporku. Ale fantastický Serencen, ale bude z toho roh. Střídání
Na naší straně Řezníček, to nevím, Řezníček hraje fantasticky, místo něj Čolič. Rozhodně není teda defenzivní záložník. Skvěle, pojďme, jak to trenér myslí, jak to poskládal. No, dal tam normálně Čolič na tu defenzivní zálohu. OK. Tak je tady Roh, který teda kope Uriča, centro, a to je dobře kopnuté, ale Vindal si proto došel. Nevím, jestli tohleto stíhání bylo úplně nejrozumnější, necháme to na trenérovi. Vinda rozehrává a Sparta může kombinovat. Což se jí docela úspěšně daří, Kajdinen. Preciado. Kajdinen. Preciado. Ou, tohle už je nebezpečné, tam je spousta těl, Kajdinen už je ve vápně, pálí a dává břevno! Tak teď jsme přežili obrovskou šanci Kána Kajdinena. Ale tlak Sparty pokračuje a toho stupňuje. Zelený. Ale neprošel přes Eberkina. Uriča, Látal. Opět náznak šance, Uriča tam zbíhá, Látal mu přihrává. Uriča už se šenuje do vápna. Má tam spoluhráče, Uriča pálí sám, Vindal, skvělý zákrok, ještě přichystal bojový míč, ale Vindal nakonec míč získává dost pro sebe. Další velká šance Chrudimi. Teď dobrý souboj, vyhrána je hlavička, ale příšerná přidávka, balón sebral zelený Kuchta. Pešek. Preciado a Sparta jde opět dopředu, 62. minuta utkání, Pešek, ale výborně. Sparta opět v pokutovém území, ale opět výborně naše defenzíva. Že by z toho byl dokonce i nějaký break. Přichystal na levo úplně volný, pošli mu to tam, ale to je přidávka na paty. Přichystal se musí rozbíhat z nuly, což je škoda, proti němu Serencem, přichystal versus Serencem, přichystal se namazal Serencena na chleba, Vidra sebral balon po příšerné přihrávce a je tu Pešek, to je nahoru dolů, Pešek to nestíhne, balon bude pro nás. Zhrajde zelený do hry Lači a taky jde ze hry Látal a do hry trenér posílá Závišku. Nevím, jestli mění i rozestavení, nebo jestli budeme pokračovat na dva útočníky. Ano, Závěška půjde čistě jenom na hrot, prostě kus za kus. Ale jako výborný zápas se Spartou, musím říct. Ať to dopadne jakkoliv, už se nemáme za to stydět, měli jsme spoustu šancí. Klidně jsme mohli vést 3-1, i když i Sparta měla svoje. Byl tam břevno Kajdinena, několik zákroků. Ale teď jsme na balonu my. A můžeme opět šokovat letenský stadion, ale nedaří se to. No, Sparta teď zařadila ale vyšší rychlostní stupeň. Je to vidět na každém kroku jejich hráčů. Tohle je výborná nahrávka! Haraslín dává druhý gól. Bohužel Lukáš Haraslín se dostal poudr do zakončení a Sparta dokonává obrat a vede 2-1. Ty poslední minuty byly dost náročné, Sparta se do toho opravdu obula. A my jsme jak tak přežívali, ale tady to naši hráči nepokryli, Haraslín se přenabil. Eberkin tam špatně stál, nevystavil Haraslína do offsideu, díky němu to offside nebyl. A druhá branka slovenského internacionála znamená, že Sparta se ujímá vedení 2-1. A je na cestě za postupem, bohužel. Do konce utkání zbývá, dejme tomu nějakých 10 minutek, takže Chrudim teď musí zapnout a musí se pokusit ještě vytvořit si nějakou šanci. Škoda těch nevyužitých příležitostí. Proti Spartě takové šance prostě musíte dávat. A teď je to na nás, jestli se z toho dokážeme ještě oklepat a zabojovat. Není co ztratit, není se na to šetřit, 10 minut dokonce, můžeme jenom překvapit. Eberkin, který podle mě zavinil ten gol, to jeho špatné postavení způsobilo to, že Haraslín nebyl v osledu. A teď to nahrává Maškovi, Mašek. Ale jeho přidávka nedoputuje nikam a nebude z toho ani Roh, to je špatně. Nicméně Vindálův balón nakonec sebereme. O, po velkém boji ano. A tohle dobrý balón, to je škoda. A bohužel Sparta na balónu, 5 minut dokonce a to nám vůbec nevyhovuje, bychom potřebovali tlačit. A Sparta tím může v klidu kombinovat. Ale je z toho zisk, tak poslední šance možná, 88. minuta, Beran, Mašek, zbíhá mu tam, ano, Žlaviška, ale zbrzdil to celé, Beran, už se blížíme do 90. minuty a Chrudim se snaží srovnat na Spartě, na 2-2, přichystal.
Dobrý centrum do vápna! Presia do hlavičku je pryč. Už běží nastavený čas a Sparta se ujala balónu a tohle už vypadá zle, nedobře. Tady je Lači a ten je čerstvý plný sil, už se valí na naši bránu a tohle už je špatné. Lači už je ve vápně, přihrává, nakonec to pokazil, dál se nechytá, ale bohužel i tak to bude Spartě stačit. Ale musím říct, že... Všechna čest, jako majitel jsem naprosto spokojený s výkonem. Prohrát na Spartě 2-1 a mít další šance na to střed druhý gol je fantastický výkon, ale Haraslín byl proti. Tým Kabor načenáš to bude stříhat, protože Haraslín dal dva góly. No celkově se tady žádná překvapení nekonala, Sparta nás tady vyřadila 2-1, Sparslavia si poradila s Jihlavou 4-3, taky vyrovný zápas. Plzeň vyřadila Sigmu, Bohemka Příbram, takže vlastně všichni favoriti postupují dál a tři pražské celky v semifinále MOL Cupu, Bohemka, Sparta a Plzeň Slavia proti sobě, takže tentokrát bude vítěz poháru taky asi pravděpodobnější než loni, nicméně myslím, že jsme byli statečně a teď už je čas soustředit se na ligu, protože nás čeká závěr sezóny, dokonce zbývají nám 4 zápasy, některým už jenom 3 a co je úplně nejpodstatnější je, že Opava, přátelé, ztratila. Opava prohrála s Brnem, což je pro nás to nejpodstatnější, ztrácí na nás teď momentálně 4 body, pokud bychom vyhráli, máme náskok 7 bodů a do konce sezóny 3 zápasy, takže bychom to měli jenom a jenom ve svých rukách. Ale bacha ještě na Vlašim, Žižkov a Táborsko, ještě tam furt šance na to, aby nás zlomili, je. Je to proto, že první si zápas hrajeme s Vlašimi a je to remíza venku 1-1, je to takový, že se velk nažral, koza zůstala celá. My bychom měli zůstat samozřejmě třetí, ale uvidíme, co to bude znamenat v celkovém součtu. Ano, jsme třetí o 5 bodů před Vlašimi, to znamená 3 zápasy dokonce, 9 bodů. Vlašim a Opava mají na nás ztrátu 5 bodů. Nás teď čeká Jihlava, která je 9. OK. Pak nás čeká Dukla Praha, která je 8. A poslední zápas sezony budeme hrát doma s Opavou, takže opět jako loni se budeme hrát s Opavou. Teď doufám, že si připravíme takovou pozici, že už v tom zápase bude rozhodnuto. Že už se nám běží rozuzlení. Porážíme Jihlavu 2-0. Výborně, dvakrát dal gol Uriča. Porážíme Jihlavu a tohle by mohlo být už rozhodující. Navíc, malý spoiler, vidím výsledek, že Opava ztratila ze Spartou B remíza 1-1, to znamená Opava je 2 zápasy dokonce už venku ze hry. Ano, Opava už nás nemůže skolit, protože nás ztrácí 7 bodů a ve hře už je bodu pouze 6, takže Opava už je mimo. Ve hře už je pouze Vlašim, která na nás ztrácí bodu 5, to znamená, my bychom museli oba zápasy prohrát a Vlašim by musela oba zápasy vyhrát. To je velice nízká pravděpodobnost. Pojďme to rozklíčovat. Tak doufám, že to nepokazíme v Praze. Je z toho vítězství nad Duklou a to znamená, že Chrudim si zajišťuje jeden zápas před koncem sezóny, účast v baráži o postup do Fortuna ligy. Je to tam! Tady to máme černé na bílém. Nakonec ligu tedy opravdu vyhrají Pardubice 60 bodů a suverénní výkon. Druhé, pozor, ale ještě je o co hrát, protože jsme dotáhli Brno. Brno má 53 bodů, my 52. To by znamenalo lepší pozici v úvozovkách v baráži. Vlašim už tady ztrácí bodů 5 a nemůže nás dostihnout o trojici, která bude postupovat rozhodnuto. A my budeme hrát doma s Opavou tedy a Brno hraje v Jihlavě, takže tam ta šance je pro Brno větší, ale teoreticky bychom se mohli stát i na druhé místo, to by byla opravdu velká paráda. Ale vidíte tu masivní ofenzivu, 48 branek, dokonce víc než Pardubice. Jdeme na poslední zápas s Opavou. Tady už není moc řešit, podstatné je vyhrát a my jsme vyhráli 2-1. Takže teď už je to jenom o tom, jestli Brno ztratilo body nebo ne, pokud Brno remizovalo nebo prohrálo, tak skončíme dokonce druhý za Pardubicemi a Brno tady jako jediný není vidět, nevím jak to dopadlo, nic nevím, netuším. Je to tam! Brno muselo prohrát svůj zápas, protože my jsme druzí! Brno prohrálo v Jihlavě 2-0! Tak to je šok a Chrudim se v posledním kole ligy posouvá na druhé místo, čímž si teoreticky zajišťuje lepší výchozí pozici do baráže. Takže dámy a pánové, je to tam, postupujeme do baráže. Pardubice tady nakonec vyhráli opět bodu před námi, což není zas tak velký náskok, kdybychom ten zápas s Pardubicemi zvládli.
tak jsme vlastně mohli skočit i před nimi. Ale to už je tykon jedno. Jsme druzí, jdeme do baráže a dokonce před Brnem 50 bodů je neskutečný bodový zisk a máme nejlepší ofenzivu. 50 vstřelaných branek. Otázka je, s kým tu baráž budeme reálně hrát. Je tady vyhlášení nejlepší hráčů sezóny. A pojďme se podívat, jestli tam bude někdo z našich. Velký potlesk a je to tu! Lukáš Mašek, náš útočník, se stává nejlepším hráčem Fortuna Národní ligy pro loňský ročník. To je velké ocenění pro náš tým. Velká gratulace, protože to je něco, co je třeba si vážit. A Lukáš, pokud bychom nepostoupili do Fortuna ligy, myslím, že bude opravdu v hledáčku mnoha týmů. Velký potlesk. Standing ovation, gratuluju taky. Výborný výkon v letošní sezóně, opravdu výborný výkon. Jinak už se rozhodlo i v MOL Cupu. Sparta vyřadila Bohemians poměrem 2-0. Slavia vyřadila Plzeň 2-1, takže to bylo typické finále MOL Cupu Sparta-Slavia. A je to Sparta, náš přemožitel ze čtvrtfinále, který nakonec zvítězí v MOL Cupu. Pojďme tady rozklíčovat, s kým tu baráž budeme hrát. Fortuna Liga je též uzavřená, mistrem se stává Viktoria Plzeň o 2 body před Slaví, pak je tam Sparta, pak dlouho nic, opravdu velmi dlouho nic, pak je tam Baník, Slovácko, Liberec, to jsou týmy, které budou i bojovat nějakým způsobem o poháry. No a nás zajímá 14., 15. a 16. místo. Se 14. týmem bychom hráli, ale nebudeme, bude s ním hrát Brno. A počkejte, asi ne. Blbos, já tady totiž vidím vlastně, jak to dopadlo po té základní části a nevidím, jak to dopadlo potom v těch zápasech těch dalších skupin, což tady není bohužel vidět, takže teoreticky by to mohlo být Boleslav, Olomouc, Hradec, Budějovice, Jablonec a Teplice. Tyto týmy hrály podle mě tu skupinu o udržení, takže nikdo z těchto týmů to bude. Teď mi to došlo, že já to nevím. Takže teoreticky vlastně ani Plzeň nemusela ligu vyhrát, nevím. No máme to rozklíčované, kdo se stupuje, nevím, napřímo, ale co vím je to, že Teplice by byly naším soupeřem, pokud bychom skončili třetí. Nakonec ale Teplice budou soupeřem Brna a my budeme hrát baráž o Fortuna ligu s českými Budějovicemi. Začínáme venku, pak hrajeme doma. A jak jste asi mohli čekat, tak to je pro dnešní video všechno. Naše cesta se dostává do bodu, kdy jde opravdu do toho, čeká nás baráž o postup do Fortuna ligy. Myslíte si, že na to máme, abychom se provedli mezi elitu? Rozhodně to nebude jednoduchý, ale já věřím, že s vaší podporou to zvládneme. Pokud jste zvědaví, jak tahle napínavá bitva dopadne, konkrétně bitva s českými Budějovicemi, nezapomeňte dát like, přihlaste se taky odběru mému kanálu a zapněte si upozornění, ať vám neunikne ani minuta z dalšího dílu. Díky, že jste tu byli se mnou až do konce a těším se, že společně zabojeme o místo ve Fortuna lize. Uvidíme se příště, do té doby se mějte skvěle a fanděte našemu týmu, fanděte Chudodimi. Peace, ahoj.